Opravdu se chytí. Neboj, neublíží. To je jak obětní beránek tohle. Chudáci. Pojďme. To máš to neubrat. Ale je bylo to máš. A to neuště. Jaký máte, když jsem Tomu se říká blazeovaný úsměv, jo? Vysušil v ráji. Vem to jako film, prosím. Napravo tenis, sklonte ty hlavy, ne? Já říkám, to bylo motivace. Napravo tenis, kolem mě harem, co si víc přát. Ty vole, taky. Děláme pyramidu, ne? Třetí patro, ty vole. No, může mi znajít. Jo, děláme. Ty budeš do ramenu. 7, 8, 9, 10, tak. Budeme si dává bodku. 5. Janko, ty děláš kliky taky, jo? 6. Jo, jedem se, už jsem kousek. Jedem ještě 2. Tak jedem. Jo. Kolik jich má být? 10. 2. Hej, co to tady? Mě chvíli neboli před, že bych jako možná i udělala. Nedělám. Co třeba lakeť? Sebe zaklestu právě ševrové, jestli nejsou baví. Jo, já lakeť. Pojď, jdeme. Já pustím vás teďka, jo? Nesmíte spadnout. Spadnete, jak jste prohráli. Teď! Tlačíme o sebe. Zamáme se. Stoj se, Janko! Vidíš dole, či zahraju ti čaj. Drž se jich jak líště! Jo, jsme tam. Dobrý! Je vidět, že se umíš dobře přisát.